Strana 3, prázdná hvězdička, cvičení 3. Jdeme na zadání. Čteme. Přečti, napiš kolečka, čárky a napiš čísla 1, 2, 3. Přečteme první zadání. 3 švestky minus 1 švestka. Můžeme číst i bez a to bych četl raději, to se mi zdá takové přirozenější. Tak, jdeme na znázornění. Tak si to představíme jako v obchodě. V obchodě měli tři švestky. Jedna, dva, tři. Ty tři švestky si tam ležely na pultě, než přišel zákazník a jednu švestku koupil takže ubila. A kšej škrtneme. No a kolik pak jich tam zůstalo? Tři bez jedné rovná se tady ty dvě. Píšu číslo dva. Jdeme do druhého řádku. Dvě, ví, dvě vína bez jednoho vína. Znázornění. Takže co bylo nejdříve na začátku? Dvě vína. Až potom někdo koupil, píšeme bez nějaké víno, koupil jedno víno, to jedno víno škrtneme. A co nám tady zůstalo? Dvě bez jedné rovná se tady ta jedna. Jdeme do třetího řádku. Tři vína bez dvou vín. Tak, na začátku tam byla tři vína. Přišel zákazník bez dvou vín, které si koupil. Tři bez dvou rovná se jedna. Takže podle zadání jsme nakreslili znázornění a podle znázornění jsme vypočítali příklad.